takže já vás vítám u mého nového a dalšího videa. Já jsem Cottage Games a hrajeme dneska hru Pixel Warfare. A tuhle hru už jste mohli očekávat na našich kanálech. Od mého kamaráda Hoziče Games. Možná s ním natočím nějaké video, no spíš natočím. A tam jsou dva týpci, oni tady zalazí a já jsem netrefila. Já jsem si našel ten nápis. Takže můžete vidět, tady tu, můžete vidět tam, sakra. Tady potřebuji se jít. Někoho potřebuji zabít. Tady jo, zabiju. Jak můžete vidět, je Lolik se jmenuje, tady to je. Můžete si tady měnit jména a tam ten týpek tam šije úplně nejvíc. A to se mi nelíbí. To tady šije. Koukejte jak... Ne! On střílí tu raketu a potom jak přijde tu raketu. Ne, já jsem... Tato raketa normálně střílí takhle. On tam není, já jsem si tam není. Tak něco. Tady je, on tam není. No, my jsme zase vyhráli. A... Někoho zabít. Sakra, byl to ofus. Vždycky jak vidím tu raketu, a prostě si nechám tady, já nevím. Jinak, tohle je na anglisko. Vidíte, jak on střílí? A normálně raketa střílí takhle. Tady je. A už nemám naboje. On je nějaký cheater a má naboje. To byl můj týpek, on mě vyžral. Já si ho nevšimnu. Ach je. Takže nebudu tu minihru tady, nebudu to točit sám, budu to točit s mým kamarádem Hozičem. Hej! Chuda, teď. No, sakra. I samuk s pompami tady nějaký. Tady je jejich spawn, jak vidíte. Vždycky jak někoho tady zabijou, tak vidíte, jako vezmu sedmičku. Ne, sedmičku ne. Tak. Tam máte nahoře, tady máte nahoře i zbraně. Jednička. To mi nepodařilo zrovna. Ale budou i jiné minihry, třeba jako World of Tanks, nebo Minecraft na Minecraftu. Okay. Budou nějaké určitě origami, nebudou jenom tady tyto minihry. Jo, dobře. Úplně jsem ho odpracoval. Ale i samuk s pompami. Já na ně mám dneska nějaké kostýmy. Tady těch kostýmů není jenom tady tato hra,
Je jich tu samozřejmě víc, je Pixel Warfare 1, to je teďka, Pixel Warfare 2, Pixel Warfare 3, Pixel Warfare 4, ale ta 4 mě docela moc nezaujímá, protože vždycky jako začnu hrát, tak já se otočím a se mi to prostě, mi to asi po 2 sekundách se mi to otočí teprve, jak já to dám, aby se mi to otočilo. Vidíte? Aby tam bylo. A to je moje taktika. Vidíš, jak tady máte tabula. Tady máte tabulátor a vidíte, kolik máte klů, jak jste umřeli. To je to Good Guys a Bad Guys a v jinak díle je to PewDiePie a Vegeta. No a protože to je ve dvojce, protože je to Pixel Warfare, PewDiePie a Vegeta. Jinak shiftem se sprintuje, když dáte C, tak se sklonte a X se takhle prostě úplně totálně zkoušíte na, abyste se padli. A jinak mám jak snipřit. Tady, když vyvoláte ten white tam kde střílí, jsou buď tady odsud nebo odsud, a nebo ještě tady zetu se tak no tak to ukážu teďka. Prostě takhle vyleze. Tam je týpek. Takhle. Tady tak půjdete, dáte si to do. Tak skočili, čečka na to jde. Když se tam vylezi. Tam zase půjdete a buď půjdete tam nakonec, nebo tady nakonec. Ale tady je to půjdete. Ten hacker. Tady tak půjdete a tady můžete, když se mě to si nechcem nebaví. Já to nechcem. Že on jenom střílá bum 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 bum. Artur. Dáme si ty čínské znaky nějaké. Tak si dáme třeba Room 7815. Dáme do Good Guys. Po něm. Nějaký nám tady. Jo, ho trefil. Ne, jak odletěl. Olaf. Nezabij Olaf. Tak vyskočíme. Super. No vyhráli jsme. Ne, oni vyhráli vlastně. Teď jdeme my na ně. Sakra. A jinak vám ukážu, jak to střílet, to je to základní. To je jednička, toto je dvojka. Toto je trojka. A jinak levý počtem se střílí. Pravým se zaměřuje. Čtyřka je mašinkánka, která je ve trojce černá. A ve trojce je víc zbraní, myslím, teď nevím, jestli ve dvojce. A si to jinak takhle. Všechny náboje. Tady můžete vidět HPčka a tady můžete vidět životy. Takže 5 je snajpera, třeba tady tak snajpera asi tak půjdete. Jako si prostě zaměříte, tady třeba tady toho teďka, no tak ne. Někoho prostě vidíte, tak třeba to je třeba můj a prostě vezme a tak jdeme stranem. A jenže to je můj. A nedají se tady tebe tvoji vlastní hráči. Pak je 6, je to Paco Games.
teda Bakugan. A ve trojce je to není Bakugan, ale je to Alien Gun. A sedmičku nemáte odpnutou, jen když teda je stránka v Bakugan. A tu stránku vám dám do popisu videa, abyste mohli. Dávám tam i tu stránku. A zabijeme si takhle. Tak. A má to jenom 3 naboje. A 8 je rocket launcher. Asi to nejlepší, co tu je. Další. A tak prostě. Ale mě to nebaví moc kempit. Radši nabíjím. Co zlato? Ne, moje nejoblíbenější zbraně asi tady takto. Já jsem si zapomněl přebít. Jo, a jinak Rkem se přebíjí. Jo, nemám 4 takže to je asi problém. Já si z té trojky vždycky zvyknu na tu machine gunku. Že? Tady ubral článek. A jinak vám budu točit i Pokémony. Taky mohli vidět na kanále Music Games. A i tady toto jste mohli vidět na kanále Music Games. Vidíte to metra. Samozřejmě netrefil, ale mě asi nejvíc baví tady tu pistolku, to se prostě chodí a já se začít. A mě to zase nepřebylo, ach jo, to je nudné. Tady sedí, Olafa jsem zabil. Proč se to stalo lidě? Je to tam. Nějak jsem zrovna teďka 3. Mám 10 kg. Tady někdo je. Tak jsem si to nevěděl. To nejen mě. No, a to by bylo asi tohoto videa všechno. Já se s váma loučím a u příštího videa čau.